Sokolská chata v Desné. To je moje srdeční záležitost, jako celá Desná. Rodiče mě sem vzali poprvé, když mi bylo rok a půl. Po téměř 60 letech, v roce 2005, jsem zde s vnoučaty a poznávám vchod. Letos, v roce 2019, je všechno jinak. Velkolepě zamýšlená rekonstrukce se asi zadrhla na penězích. Vstupní schodiště je v rozvalinách, přitom právě zde vzniklo nejvíc fotografií. Vraťme se do roku 1947. Tak tady byla ta lavička, kde sedím s maminkou před 70 lety. Jakoby to bylo včera, tak to uteklo. Tyto záběry jsou už z roku 2008. Ale vraťme se ještě do minulosti. Počátky četních prázdnin, letních i zimních, sokolských osad, lyžařských výcviků od 40. až do 60. let. Jak vidím ty fotky, naskakují mi k ním jména. Tady jsem dostala na starost fandu Nového. Na další fotce můj bratr, máma, já, paní Horáčková s Jitkou, paní Nová a pan Nový a paní Michlová. Toto je celé osazenstvo chaty a tady kuchařky připravují oběd. Jedna ze sokolských osad. V kroužku jsem já, o 8 let starší bratr Jiří, naši rodiče, pan Ledecký, Marie Šturmová, učitel Jan Líkař a manželé Plechačovi. Na zábradlí sedí Maruška Šturmová a Jitka Horáčková. Já, Jitka Horáčková, Radek Stránský a Líza Adamová ze sousedního domku. Přeskočme z roku 2008 do roku 2019. Opět jsme navštívili Desnou. Jediné, co zůstalo z mého dětství, je ta krásná obloha. Tak tohle byla malá sokolská chata, která je dávno prodaná, je udržovaná a docela mě to těší, že není v rozvalinách jako ta veliká. Po 11 letech se nestačíme divit. Podle stavebního povolení z roku 2017 mělo být v roce 2019 hotovo. Je tady také nová skříň pro elektroměr a zřejmě budou hotové i elektrorozvody. A celý objekt je také podříznut a odizolován proti zemní vlhkosti. No tady byla studánka, kde jsme brali vodu na pití a taky jsme tam měli korýtko na koupání. A někde ty fotky jsou z toho koupání. Vodu nám ohřívalo sluníčko a nám se z ní nikdy nechtělo ven. Často to končilo pláčem. Obcházíme chatu. Nové základy pro přístavbu a garáže, jak zmiňuje stavební povolení. Ale vevnitř jsou vidět už nové podlahy, nové stropy na ocelových íčkách a nové příčky. Také nová komínová tělesa a hlavně nová střešní krytina a možná i konstrukce krovu. Zkrátka to nejhorší je hotovo, ale je to jenom polovina. My teď stojíme nad chatou na začátku sjezdovky, kde tenkrát děti jezdili. Tam jak jsou ty smrky, ty tady nebyly. Najelo se na ten buben, trochu to skočilo a pak se pokračovalo po ty loučce, která už byla mírná. Tak tady jsme na těch lyžích jezdili od zhora z té cesty od smrku takzvaně přes buben a jelo se dolů, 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 tady ty stromy nebyly a jelo se až úplně tam, co jsou teď ty balíky sena a ještě dál. Ze sjezdovky se zachoval film Strýce Nohinka. Je tam sestřenice Jiřina, bratranec Mirek a já. Když jsme celý den šlapali do kopce, snili jsme o nějakém výtahu. Ve snu mě nenapadlo, že se mi za 60 let splní a dokonce v Alpách. A jak jsem pak byla ráda, že mám základy z desenské sjezdovky. U dnešní generace tyto záběry a fotky staré skoro 70 let musí vyvolat úsměv.
ale v té poválečné době nic lepšího nebylo. Zimních radovánek jsme si tenkrát užili. Ať už jsme lyžovali, saňkovali, koulovali, váleli se ve sněhu, nebyly igelitové pytle a nebyly ani pekáče. Hájenka na Sovíně. Paní Patrmanová měla ochočeného srnečka Honzu. Nosili jsme mu zbytky z kuchyně. Někdy jsme bydleli na malé chatě. Tady jsme s tátou, sestřenicí Jiřinou a Vaškem Dudáčkem. Z četných lyžařských pobytů té je Slavoj Stará Boleslav nemám bohužel žádné fotografie. Tyto fotografie jsou z mého posledního pobytu v Desné v roce 63 se zemědělskou školou na povinném lyžařském výcviku. To měla chata ještě ty původní vchodové dveře. Před 15 lety jsem moji milovanou sjezdovku musela ukázat i svým vnučkám. Tenkrát nechtěli věřit, že se tady lyžovalo, když tu není žádný vlek. A kdo ví, jestli je tam v posledních letech dostatek sněhu na lyžování. A zase rok 19. Ta bříza už je úplně suchá. Před několika lety jich tam ještě bylo víc. Já si pamatuju dvě. Tak asi dvě, ale nevím, na ty původní fotce jich je víc, ne? Nevím. Fotky se našly. Břízy byly opravdu dvě. Na fotce jsme celá rodina, a na té druhé i s tetou Věrou. V roce 2008 stály břízy ještě obě, ale v roce 2019 už je tu jenom jedna a suchá. Tak tady z těch stromů zůstalo už jenom tohle suchý. Tady ten je úplně pryč a když přijedeme za pár let, nebude tady vůbec nic. Ale je tady naděje nového života. Roste tady z dutinky malý stromeček. Tak naposledy. Příští rok to tady už možná nebude. Louka před chatou žila. Tam, kde si teď hrají moje vnučky, se stmelovala přátelství, mnohdy celoživotní a upevňoval se sokolský kolektiv. Jezdili jsme tam na nákladním autě pod plachtou. Sebou se vezlo uhlí, peřiny, brambory. Bydleli jsme i tři rodiny na pokoji a vše probíhalo v naprostém souladu. V roce 2008 nás pan Nekolný chatou provedl a stěžoval si, že o pobyt není zájem. Chata má totiž společné sociální zařízení a není tam wellness. Špičák, častý cíl výletů. Také jsme chodili na Sovín a na Novinu. A tam jsme vzali i vnučky. Šli jsme totiž hledat kapličku, která kdysi stála na úplné planině. A Soňa na sněhu. Tak babička si myslí, že chytá energii. Zavři aspoň oči. Jo, energie jde. Otázka je, jakým směrem ta energie proudí. Na Novině je dnes hotel a z holého kopce je zalesněný vršek. Kdyby nám číšník v hotelu neporadil, tak bychom tu kapličku nenašli. Ještě, že jsme měli sebou její fotku, ale i tak to nebylo jednoduché a i po letech jsme to opět hledali. Tady je rok 2005 a tohle už je v roce 2008. Ještě v roce 1963, kdy tady zemědělka dělala závody na lyžích, na běžkách, tak tady ten les nebyl. Je rok 2019. Od pořízení fotky u kapličky s mým bratrem uplynulo 70 let. A tato hasičská zbrojnice na Novině tu stojí v původním stavu už 120 let. Pod sokolskou chatou byla na louce ještě chata Ouns Brandýs nad Labem, kde jsem také několikrát byla.
Dnes je to zarostlá, uvnitř zdevastovaná ruina, která se těžko hledá. Vůbec jsem to tam nepoznala. Dalším cílem výletu byla protržená přehrada na Bílé desce. To jsme šlapali celý den. Po 65 letech jsme si to trochu zkrátili autem. Dnes sem vede asfaltka lemovaná dřevěnými plastikami. Když jsme tudy šli, předjížděli nás elektrocyklisti. Na Cizalce je zajímavý, že žlutá kytka udělá červenou stopu. Neuvěřitelný. Téměř u cíle naší cesty je dílo, které věnovali starostové z Desné a z Albrechtic. Skrze stromy, které zde tenkrát nebyly, vidíme šoupátkovou věž. Jediné, co v místě protržení zůstalo stát. Přehrada měla chránit Desnou před jarníma záplavama, ale dopadlo to úplně jinak. Přehrada s výškou hráze 17,5 metru a délkou v koruně 182 metrů se 18. září 1916 16:40 protrhla. Tady vidíme, jakou díru dokázala voda v hrázi udělat. A to byla naplněná jen do 2/3, protože byla pouze 10 měsíců od dokončení a začátku napouštění. Dnes v odpadní štole zimují kolonie netopírů. 1871, 1879, 1876. No, tak to byli mladí lidi tenkrát. Za necelou půl hodinu byla přehrada bez vody. Hrázného určitě ani ve snu nenapadlo, že opět uvidí dno. Jsou tady informační cedule, které celou tragedii dokumentují. Byla to ale jiná doba, už tím, že inženýr Pavel Podhajský, vrchní stavební dozorce, se ve své kanceláři zastřelil. A přitom vlastně nepochybil. Žlutá čára ukazuje 17 metrů ke koruně hráze a ta modrá naznačuje maximální hladinu. Celková bilance byla hrozivá. O život přišlo 67 lidí, 370 přišlo o veškerý majetek a 1020 o práci, protože bylo zničeno 11 brusíren skla. Na zpáteční cestě domů jsme se ještě stavili v Karlově. V Jizerkách je ještě jedna chata, na kterou vzpomínám, v Karlově. Jako zaměstnanec STS Kolovraty jsem tam jezdila na konci 60. let. No a dnes je z ní penzion Karlov. O 300 metrů dál stojí bývalá vojenská chata Sputnik. Patřila vojenskému útvaru Stará Boleslav a v roce 1968 jsem tam několikrát byl. Dnes po 50 letech vidím jenom ruinu. Hledání našeho ztraceného času nekončí. Chceme se vracet a vzpomínat.